Drazí hosté, vítejte na dnešním představení. Z důvodu toho, že naše herecké schopnosti jsou již nadmíru vysoké, rozhodli jsme se v tento čin a natočíme nový film. O pane, vy skládáte i poezii? Pro boha zales, pardon. Kde jsem to přestal? O, ano. A ne, já nevím. Já to s dovolením dokončím. Jo, takže jsme naprosto přesvědčeni, že naše herecké výkony předčí i mnohé filmové a pohádkové žánry. No, posuďte sami. Ha, Ivan. Babičko, proč máš tak velké zuby? Pane bože. Je naprosto neadekvátní míchat hrušky s jabkama. To jsou dvě naprosto odlišné věci. A co takhle míchat jabka s mrkví? Víte co? Ovoce a zelenina. Je to sladký a navíc. Kušuj! Jedem od znova. Ha! Atentát, babi. Trigre? Ano? Dej si pauzu. Proč mám hrát ženskou roli? To není fér. Už jsem řekl. A proč nemůže hrát Sněhurku Kamelot? Zdůrazňoval jsem, že ženský už nehraju. A nyní si poslechneme trošku poezie. Volal mě někdo? Ne. Byl 1. máj. 1. máj byl lásky čas. Jelikož není 1. máj, zase slyším ten příšerný hlas. Stop! To je on. Erben Jaromír Karel. Na topole pod jezerem jezdí vodník s buldozerem. Neskusíme radši drama? Kermi dere tvár, konten kermine. S maďarštinou na mě nechoď, tu jsem neměl. Já s písničkou jdu jako ptáček. Haleluja. Tak tohle vynecháme. Proč jako? Říká se čistota půl zdraví. To ale v tom případě znamená i čistota půl nemoc. Nač tedy hřebelcovat celýho koně, když stačí půlka? Bože, ty jsi jantar. Klosty, to je zlý. Co je zlý? Já mám flíčky i na čumáku. Lindore, máš fleky spíš na mozku. A co to znamená? A kde jinde bys je chtěl mít? Na stačí, jo, stačí. Ale tam je mám taky. Chtěl bych letět do vesmíru, ale nemůžu. Proč jako? Nejsem šimpanz. Konec přestávky na scénu. Ach, Romeo, proč jsi, Romeo? Protože můžu. Světlo skomírá, končetiny chladnou. Ale to není ve scénáři. Já vím, ale snět jsem moc mrkve. Šéfe, proč nedáme něco klasického? Co by sis představoval? Já nevím. Třeba 3 kaštany pro Sněhurku. Nebo takový ten tenkej, tlustej a slepej. Sestav scénář a mrknem na to. Mě už to nebaví. Závěrečná scéna. Fuj, požaduju změnit scénář, ať mě radši poleje vodou. Proč? Moc lintáš. Domluveno? Domluveno. Sakra, kde jste všichni? A nyní polipte nevěstu. Vodu! Teď ne! Vždyť jsme měnili scénář. Ale to je jiná pasáž. Ty hele, dělají to takhle i na obřadech? Ne, myslím, že ne. Proč jsem se narodil jako režisér? Protože jste nejstarší, my jsme tenkrát ještě nebyli.
Nebyl, kdo by se přihlásil? To byla řečnická otázka. A nevyměníme si role? Ne. Musím se v tom utápět sám. Tak si to užijte. Ano, ano, užiju. Vodu. Došla, dej mu pusu. Tak jo. Víš, co mi můžeš? Vím, ale nedošáhnu tam. Pisky jsou blíž. Co je? Profík by přece udělal cokoliv. Ty máš tu palici tak tvrdou, jako klojstrův zadek. Už chápu, proč mám ženský role. A není to rasismus? Nebo kanibalismus? Fašismus? Ne, to je diskriminace mé osoby. Tak si říkám, jestli jsem bílý s hnědými puntíky, nebo... Nebo co? Je snad jiná možnost? No, asi ne. Ale ty seš určitě originální, já vím. Na scénu. Dávám výpověď. Proč jako? Už odmítám hrát Popelku. To budeme zase přepisovat scénář. Tak ať jí hraje Flynn. Bohužel. Nepadly mu střevíčky. To není můj problém. Co mám dělat? Nikdo mě neposlouchá. Ten film bude propadák. Nebojte, šéfe. My to zvládnem. Ne, ne, nezvládnem. Mám zavolat Kloistra? Zvládnem to určitě, to zvládnem. Já to věděl. Každý by uznal, že já jsem tu ten největší profík. Kdybych chtěl, mohl bych hrát i Spidermana. Ale musel bych chtít. Už jsme tu 2 hodiny, nestačilo by to už. Některé filmy se točí víc než 2 roky. Ale já tady tak dlouho stát nevydržím. To je fakt, balíme to. Kde zas všichni jsou? Já to začal a já to taky ukončím. Doufám jen, že už nikdy nebudu muset nic režírovat. A jestli ano, řeknu, že nejsem doma. Děkuji. Hlavně to prosím vás nezdílejte. Protože potom bych zůstal navždy sám. Ani vystrčit kopyto ze stáje bych nemohl. Po našem stvárnění Sněhurky se můžeme rozloučit se všemi prestižními rolemi. Ale stálo to za to. Nezapomeňte ohodnotit herce. Stejně na tom všem nejvíc dřu já. Nevím, co říct. Mějte se.